Už máte nějaký plán na 26. dubna? Jestli ano, tak byste ho měli rozhodně zrušit. Máte totiž skvělou příležitost vidět poprvé v kinech film Gotland. Spolu s ním přijede i Tomáš Hrubý, producent, který nám prozradí, jak těžké nebo lehké bylo tenhle ten film zprodukovat a vyrobit. Přijďte si s námi rozšířit své obzory.